Čau kastráci, vítejte v našem gastronomickém studiu RM u našeho nového podcastu s Honzou Horkým. Luboš Prýger, Honza Horký. Suroviny a Francie. No tohle mě vždycky nabije, když tam jsem někde na trhu nebo vidím těch restauracích surovin, tak nádhera, že jo? Každý ví od té surovině ten její životopis, to, kde rostla, kde to pěstovali, kde to chytili a tak dále, takže pro mě to je nabití energií vždycky. Chtěl jsi být vždycky šéf kuchařem, nebo jsi měl i jiný sen? No samozřejmě historicky, když jsem se rozmýšlel, tak jsem chtěl být automechanik nebo kuchař, až potom šéf kuchař, ale někdy přemýšlím, jestli by nebylo lepší se stát profesionálním rybářem a být v řece na Soči. Honzo, olympiáda v Singapuru. Já si myslím, že to je, nebo jsem si jistý, asi největší úspěch národního týmu dosavadní, protože tam vlastně jsme vyhráli kompletní soutěž, vyhráli jsme boj o lva, což je ta prestižní cena pro absolutního vítěze celé soutěže, takže za mě asi největší úspěch s národním týmem. Honzíku, motivace mladých kuchařů zůstat v gastronomii. Asi určitě si vytipovat a vybrat si nějaký svůj vzor, nějaký šéf kuchaře, klidně u nás, ve světě a vycestovat, poznat ty kultury a ty chutě a ty vůně a prostě ty jídla, ty techniky a ty suroviny hlavně. Tak, a kam ti všude můžou ostatní, jako, co mají zájem o gastronomii, napsat? Já samozřejmě mám sociální sítě, Instagram, Facebook, mám své webové stránky www.horkychef.cz, takže tam dávám nějaké příspěvky, snažím se dávat nějaké příspěvky, jsou tam nějaké informace o mě, nějaké fotky jídel, takže tam můžete všude na mě koukat. Samozřejmě navštívit nás na kurze, který dělám. Honzíku, máš nějaký oblíbený jídla? Já mám rád rajče. Jo? Já jsem nerad odpovídal na otázky, co je nejlepší surovina a tak dále, tak ale je to rajče prostě. A potom mám oblíbený jídla a to zatím si budu stát do konce života, godaj s cibulí. Táčka z rejží prostě a nemám rád nákyp rejžovej. To prostě jsem nepochopil tohle jídlo. Jaký to bylo vařit pro Baracka Obamu? Vlastně s tím týmem, s kterým jsem vařil, tak to byl samozřejmě zážitek, že jo, nepopsatelný. Mě bylo tenkrát 26, 27, takže to bylo trošku možná prostě nepopsatelný zážitek. Zkušenost samozřejmě obrovská a čest. Máš nějaké doporučení, kam po škole, když chci být jako dobrým kuchařem? Přemýšlím na to odpovědi. Ne, samozřejmě ten obor je hezký, musí vás to bavit, je to náročný strašně, ale nějak motivace je, že ta gastronomie je kultura národa. Prostě chutnáte jídlo, ochutnáváte různé suroviny, atmosféra, je to zážitek, který si uchováte do konce života. A ten vy můžete dále předávat a rozvíjet, to si myslím já. Honzíku, máš nějaký gastrotechnologie, které tě opravdu baví a zaujaly? Technologie asi spíš jako globálně, mně se strašně líbí prostě kuchařský blog. To je srdce, že jo, každý kuchyně, na tom vlastně ten kuchař vytváří ty svoje kreativní jídla, ty pokrmy, takže když tam je nějaká sestava toho hezkého kuchařského bloku, indukce, prostě francouzský kamna, sous vide zabudovaný indukce, nějaký třeba dole multifunkční šoker nebo něco takového, takže spíš taková sestava těch přístrojů. Pak je tady, Honzíku, ještě jedna taková pandořiná skřínka a to jsou takový ty Hell's Kitcheny, Masterchefy a podobný takový ty televizní taškařice. Jaký je tvůj názor jako profesionální jako kuchaře tak nad tady těma bych řekl pořadama nebo show? No tady k těm pořadům bych se asi ani nechtěl vyjadřovat, protože prostě já patřím do jiného segmentu a jako show pro lidi asi to je dobrý, ale asi bych se toho nechtěl nějak zúčastňovat, protože tak prostě vycestovat někam, kam jedeme jako profesionální kuchaři a ani bych jim to nechtěl ani říkat, že jsem se něčeho takového zúčastnil, spíš bych se za to možná trošku styděl.